Takže mezi divákama sedí Pavel Fiel, folklorista slováckého kroužku Praha. Pavel, jak ty vidíš z takového zpěváčka, Slávíka? No, mně se to moc líbí, je to výborná akce a podporuje to zájem dětí o lidový zpěv, což potřebujeme. A zpěváčci zpívají mnohdy jako dospělí a moc se mi to líbí a moc se na to těším. A kdy jsi začal poprvně zpívat, ty Pavlíku? Vzpomeneš si? To si nevzpomenu, ale o lidový zpěv se zajímám asi od roku 1954. To znamená, zajímá, jak se zajímá? Jako, je to študuješ nějak? To ne, ale zalíbily se mi lidové písně, hlavně slovenské. A když jsem si brzy všiml, že když zpěváci dělají jazykové chyby, tak jsem se začal zajímat o nářeči slovenského jazyka a na to se specializuje dodnes. A musím říct teda, že i tady v té soutěži často i ty nejlepší jazykové chyby dělají. V posledních letech teda myslím, že v hlavě se právě podařilo vybrat ještě že nejlepší, kteří zpívali ve hlavě, ale předtím jsem nějaké tam viděl, takže stále se snažím tady folkloristy nutit k tomu, aby si v lidovém zpěvu dávali pozor ne na melodii, ale i na řeči. To já to vím, že to je taková tvoja taková doména, to nářeči, to nás... Jsem to napsal několik sámků, například folkloru. Takže myslíš si, že by se měla vyučovat tady hodina ve školách nějakého nářeči, kdyby byla zavedena povinně jedna hodina? No to ne. Proč si myslíš, že by to nebylo špatné, kdyby se na dědině vyučovala hodina nářeči? Já myslím, že by stačilo, kdyby se naučili všichni pořádně smyslný jazyk svůj. No dobře, ale tak podívejme se na Českou televizi, jak vykladou moderátory České televize. To je hruza. No a teďka rozumíš tomu, to jako no, ale někdo mě vytkne, že mluvím horňácky, ne? Někdo vytýká, že mluvím horňácky. No když třeba moderuješ nějaký folklorní pořad, ale jinak se má mluvit smyslně správně. Dobře, ale podívejme se na Českou televizi, skutečně podívejme se na ty moderátory, jak mluví. Ty mluví spisovně, skutečně? No moderátoři ano, ale ty hosté, umělci, sportovci, všelací odborníci, ty mluví teda často většinou středočeským nářečím a to je nevhodné. Dobré, děkuju, začíná program, takže děkuju.